Latinum, ešte čínsky, prosím vás. Ďakau, ty najko. Sina najto manatai a na šumni ni to. Japonsky. Tujko či vo kufuej šumi čom wen. Ogidu toho tajní kao na paj. Talbe, okej. Mm-hmm, najki, anho. Jidam, jidam. Ale ja to gore za vás. Proč? Protože to je něco z nějakého širokého.